Takže přátelé, vítám vás u nové reakce, tentokrát na X-meny s podtitulem Dark Phoenix. Oh shit, to byl hlas roku. Každopádně, máme tu nové X-meny, tak trošku i poslední X-meny, protože Marvel samozřejmě spolkne Foxáky a tím pádem budou všichni přeobsazeni a celý ten svět pravděpodobně zanikne. Nicméně Simon Kinberg tady bude režírovat Dark Phoenix, chce napravit chyby, který udělal jako scenárista v posledním vzdoru. A já, i když jsem trochu natrní, hlavně skrz ty přetáčky a všechny ty zvěsti, co byly kolem toho filmu, tak pořád doufám, že by ten film mohla být krásná rozlučka. Pořád se za to modlím, ale doufám, že nakonec to opravdu tak dopadne a že ten film nebude úplně totální shit. Pojďme si pustit ukázku a pak si o tom povíme něco víc. This is the end. The mind is a fragile thing. It takes only the slightest tap to tip it in the wrong direction. Charles, what did you do? I had to keep her stable. I protected her. From the truth? Oh. There's another word for that. Cool shit. Genosha? For answers. Seems like. You feel like you don't belong here. You don't. They can't begin to comprehend what you are. She's changing. Into what? Into woman. You came here looking for answers. You came here looking for permission. Jean. She's all rage. Ooh, cool shot. That's all coming out at once. Jean lost control. Is she still our friend? This is your fault, Charles. The world is on the brink. I'm sorry. I didn't stop it sooner. You're always sorry, Charles. And there's always a speech. And nobody cares. There's still hope. Don't do this. They're right to fear me. I've seen evil. And I'm looking at it now. Okay. Jo, vlastně, 7. června mi to zase posunuli, to je taky pravda. No, nezdá se vám, že Sophie Turner je nějaká... Nebo taky ne, každopádně trošku se mi zdá. Nicméně, nevypadá to úplně zle, nevypadá to úplně bombasticky a vlastně vůbec nevím, co to očekávat. Ten film vypadá, že jde dost ve stopách posledního vzdoru. A tak nějak moc nevím, proč teda vlastně to vzniklo, když je to tomu tak hrozně podobný. Wow, that is a very good question. Doufám, že se pletu. Doufám, že třeba ta úvodní sekvence v tom vesmíru, kde asi Jean teda si pohraje víc s tou entitou, tak tam bude mít trochu víc prostoru. Ale teda jinak mám pocit, že to je trochu přeskopírák, nezdá se vám? Nicméně, mám už teď pocit, že tam propálili dost jako spoilerových věcí, nebo že z toho děje. Máme tam pohřeb a pokud si tam seskládáte ty postavy, které tam jsou, tak jako tak trochu je jasný, kdo zemře, což je dost blbý, jako když vám to takhle propálijou. Západák zatím vypadá teda velmi nemastně a neslaně, i když ono to celý bude o Jean a hlavně o té Dark Phoenix, tak i přesto tam vidíme tu záporačku. Takže tam ta je úplně naprosto nevýrazná. Hodně se mi líbí hláška Magneta, který vlastně apeluje na Charlese, který se tam samozřejmě zase omlouvá. A ten Magneto, teď budu parafrázovat, ale určitě špatně, protože nejsem dobrý angličtinář, tam hodí ty tři věty ve smyslu You are always sorry, Charles. There is always some speech. But nobody cares. Přesně tahle fráze mám pocit, že tak trošku platí i na samotnou sérii X-Menu. Protože opravdu od First Class je to vesměs ten koncept toho příběhu se neustále omývá v jednom nekonečném kolotoču. Pořád dokola ty linky jako se vrací v kruhu, něco podobného, jak se děje třeba se seriálem Walking Dead nebo i v komiksu Walking Dead, na co si lidi hodně stěžují. A neustále se ty postavy vrací k těm svým bývalým rozhodnutím a pořád dělají ty stejné chyby.
A přesně u Magneta vidíme, že v jednom filmu je hodnej, pak vždycky na konci filmu se dá zase na stranu bratrstva, pak zase jako přetočí a to je furt dokola. A tady vidíme, že Michael Fassbender zase prostě bude kopat za ty záporáky, vidíme tam Genošu, což je super, že konečně tu máme Genošu, i když je to obyčejný ostrov a žádný high-tech moderní město, podobně jak tomu je třeba v komiksu. Nicméně, aspoň tu jsou nějaký styčnější prvky, ale jo, přesně jak říká, zase se to opakuje. Jo, a přesně jako Charles si zase se omlouvá, že zase je tu nějaká řeč, jo, ale zase prostě to nikoho nezajímá, protože do prdele už je to poněkolikátý. Mám trochu pocit, že je to parafráze, boření nějaké další stěni a že tak trošku si tvůrci utahují sami ze sebe, ale možná to v tom vidím jenom já. Nicméně, jo, jako není to úplně zlý, ale rozhodně to není film, který by mě úplně našponoval a vypompoval úplně k něčemu, že okamžitě to musím vidět, kupu lístky, dejte mi 2 lístky pro Torču. Jo, takže, proč jsem řekl zrovna 2 lístky, nevím. Je to zvláštní, je to fakt zvláštní a zatím vůbec nevím, co to očekávat. Hudebně je to dobrý, This is the End, krásně to tam padlo, že jo, logický konec velké franšízy, konec toho příběhu. Ty herci samozřejmě budou asi v pohodě, já jsem si oblíbil tady ty mladší ročníky, ten Ty Sheridan jako Cyclops, doufám, že dostane konečně prostor, protože ať už si každý říká, co chce, ale ať už si Lenny z komiksových bublin říká, co chce, doufám, že to sleduješ, kamaráde, tak Cyclops je prostě úžasná postava a hrozně se mi líbí jeho vývoj. Takže doufám, že i v tomhle filmu bude mít trošku prostoru, protože doteďka byl jeho charakter vždycky strašně upozaděný. No uvidíme. Jde vidět, že ani tvůrci nemají moc extra digitálních efektů hotových, protože tam ukázali pramálo akčních scén. To něco malinko, co tam bylo, bylo vesměs hodně komorní, hodně emoční, snažili se tam nabudit nějakou linku kolem té Jean. Uvidíme, jestli Sophie Turner na to vůbec bude mít. Uvidíme, jestli se tady neukáže, že je to fakt strašný prkno, protože já té hračce moc nevěřím, upřímně. Každopádně jo, uvidíme. Jsem z toho ale takovej mech. Takže tak, přátelé, dejte mi vědět, co si vy myslíte o X-menovské sérii, jestli to máte podobně jako já, protože já to mám tak, že já jsem X-meny měl vždycky radši než Marvelovky, protože jsem s nima vyrůstal a přesně díky nim jsem se začal zajímat o komiksové filmy. Ale dejte mi vědět, co si o této sérii myslíte vy, jestli už se těšíte na to, až budou spojení a spolknutí Marvelem, jestli se těšíte na tohle zakončení, co si myslíte o tom, jestli ta ukázka prozradila příliš nebo ne, a naopak, co třeba se vám na ní nelíbilo a tak dále. Já se budu těšit i na vaše reakce, na moji reakci. Wow. Wow. A doufám, že mi napíšete nějaké pěkné komentáře, hodíte mi tam lajčíky, dáte zvoneček, aby vám neuniklo žádné video, protože teď to bude vycházet opravdu hodně, ale nic neslibuju. Každopádně mějte se parádně a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa.